Basketbalistky Slovanky Mladá Boleslav prohráli v pátém kole ženské basketbalové ligy s IMOSem Brno 73-94. Nepomohlo ani slušných 19 bodů Simoncové či 18 Minarovičové. Domácí hráčky tahali od začátku do konce za kratší konec provazu. Začali jsme velmi špatně, tam bych začala, protože první poločas byl katastrofální, dostat 54 bodů. Už se těžko vrací do zápasu, těžko rozhodl začátek, kdy jsme nebránili, nemohli jsme se ani trefit pod koše, holky k tomu přistoupily velmi laxně. Druhý poločas jsme dělali, co jsme mohli, taky jsme s nima hráli vyrovnaně, což za co je chválím, ale prostě nemůžeme se nám stávat toho na začátku hry, že nám uteče o 30 bodů. Slovanka tentokrát nepředvedla příliš bojovný výkon. Mnoho pozitivních věcí si do dalšího zápasu vzít nemůže. Tak pozitivně ten druhý poločas. Vytáhli jsme obranu po celém hřišti. Holky byly ochotné bojovat, hrály rychle dopředu, trošku začaly plnit pokyny, že budeme střílet i z větší vzdálenosti, nebudeme se tam hrnout jenom pod koš, že jsme dostávali bloky a ta střelba z dálky nám padala. Já bych chtěla pochválit Týnu, která vydržela velkou část zápasu hrát a jinak bych nikoho dalšího nechválila. V tabulce tak Slovance patří až předposlední místo.